Tak, vás tady vítám. Jmenuji se Michal Sternát, pracuji tady ve firmě CZ.NET v oddělení datových ložišť. Kromě toho se účastním nebo jsem členem nového klubu TechSU, to je tady plno taky lidí odsud. Takže jen tak asi znáte někdo TechSU? Asi ještě ne, že jo? No tak jako členové asi jo, že jo? Tak... A, dobrý. Tak, no je tanky rozpadlé, OK. Vypadlo to jen původně. O čem se tady budeme povídat? Probereme nějakou omáčku ohledně logování, jak je zpracovat, jak je analyzovat a pak přijdeme k tomu zajímavému, to znamená to centrální logování. Tak proč vlastně se vůbec tím zabývat a nenechat tam nějaký předvolený nastavení? Na desktopových stanicích asi to nemá moc cenu řešit a většina z nás to ani jako neřeší. Případně si tam syn něco upraví. Pokud ale budeme spravovat x serverů, tak tam už je situace trochu jiná a vzhledem k tomu, že zodpovídáme jako admini za ty servery, že budou mít nějakou dostupnost, nějakou spolehlivost a nedostane se tam každá lama, tak a pokud se tam dostane, tak by se nás měli dohledat jako proč a zabezpečit ten server. Takže právě z toho důvodu používáme ty logy pro analýzu. Tak, pojď dál. Tak asi všichni víme, co to je log. Tak se nás to nepřekvapí v Linuxu. Všechno je tam soubor a tohle textový soubor. Logy, jsme jak říká žurnály, můžeme rozdělit na transakční a nebo eventy. Event logy. Ty transakční, to známe hlavně teda z databází, že jo, jsou určený pro nějaký recovery po pádu systému. Mají teda zajistit konzistentní stav, to je jasný. Většinou nejsou určený pro čtení lidmi, takže není to moc dobrý to na to hodit les. A takže tady v 13. nás transakční logy nebudou zajímat. Co nás bude zajímat, bude ta druhá skupina, to znamená ty event logy. Typicky v systému, že jo, jádro, vlastně horská škála démonů produkuje hodně zpráv. Může to být, že jo, chyby, nějaké varování, očekávané, případně neočekávané události. Či jen klasický vlastně informace o tom, že to vlastně proběhlo úspěšně. I když tam většinou v Linuxu, jako, už proběhne něco úspěšně, tak se o tom jako moc nedává vědět, ale v logu to je většinou zapsané. Samozřejmě sídlí to v adresáři varlog. Co je problém, tak vlastně ty logy mají různé formáty. Existuje teda standard, který používá většina, drtivá většina webových serverů. Tady je to vyjmenovaný Common Log formát, jinak taky občas nazvaný jako NCSA Common Log formát. Bohužel ty ostatní softwary to nepoužívají, takže každý si to baslí, jak chce. Asi jste znáte, že už prostě napíšete nějakou aplikaci a děláte tam nějaký logging, tak si prostě tvar toho výstupu taky zvolíte, jak vám to vyhovuje a jedete, že neřešíte to. Jinak tady teda vidět ta ukázka toho standardu. Aspoň to, tohle se nerozsypalo, tak je to dobrý. Tak, jenom fakt zrychleně, jak to vypadalo předtím, než nastal ten aktuální stav, ve kterém jsme dneska. To znamená, ty logy nebo ty zprávy byly zasílány na konzoli. Pokud ten uživatel nebyl přihlášený na té konzoli v tom systému, tak vůbec o té zprávě nevěděl. Pak ty logy byly, ty záznamy byly zasílány do různých logů, různých částí té hierarchie toho systému. To znamená, nebylo to jednotný, nikdo se v tom nevyznal, nevěděl, kde co je, jenom autor toho programu. Případně se to takovou samozřejmě mohl někde dohledat v dokumentaci. To znamená, jednotný systém, blížná konfigurace, jasný. Takže byl tam nějaký impuls pro vznik nějakého centrálního démona, který by tady ty zprávy zpracovával. Samozřejmě existuje několik těch systémů, se tak běžně taky podíváme. Taxislog, samozřejmě pochází z BSD, jako třetivá většina dobrých softwarů. Zapisuje do speciálního souboru, do socketu, který umístěný je v dev. Existuje taky proces KLogre, který vybírá zprávy z toho bufferu jádra a posílá je tady přes ten socket tomu syslogu. Tady nějaká struktura, z čeho vlastně se ten syslog skládá, to tady rozevřu celý.
Tak samozřejmě je tam ten démon, pak nějaký podporní funkce, ten logovací příkaz, no, uživatelský příkaz logger, ten asi znáte, ta pro testování konfigurace, to tam ještě budu mít dál. Tak, tady je teda nějaká ta konfigurace, drtivá většina z vás to konfigurovala. Je tady někdo, kdo nekonfiguroval syslog nebo jiný logovací nástroj? Neměl si potřebu ho konfigurovat. Jo. Já jsem právě tam chtěl do těch slidů jako začlenit, kdyby náhodou tady někdo byl, tak aby to se s tím nějak seznámil. Takže konfigurace typicky, že jo, FTC, ten formát vypadá tak, že tam je něco, k čemu se říká selektor. Ten selektor je teda složený služby, pak je tečka a následuje úroveň. Je důležité, aby tam byl ten tabulátor, jinak to zlobí. A s tím tabulátorem je akce, to znamená, co se s těma zprávama, které spadnou po tu úroveň, po tu službu, má stát. Tak, jinak samozřejmě jména služeb jsou omezená na několik skupin. Většinou bývá asi 7, tuším, systému, ale záleží to na dané implementaci Lipsíčka, takže to se musíte dohledat. Úrovně těch je víc. Raz, dva, tři, čtyři. No, to je taky asi 7 nebo 8. No. To je ta hvězdička, kterým definujete jako všechno. Tak já vám potom ukázal nějaké příklady. Jinak, pokud chcete si fakt ověřit, který služby a úrovně máte v systému dostupný, tak se mrkněte na ten file. Případně možná bude umístěný někde jinde, já mám v Linux Mint umístěný na té cestě. Pokud se ho vypíšete, tak ten hlavičkový soubor, tak tam uvidíte přesně, který ty služby a úrovně mám dostupný třeba já. Tak, tady jsou nějaké příklady. Pokud třeba mám definovaný takový nějaký selektor, to znamená, máme tady službu AutoHL, nějaká autorizace a úroveň je Notice. Úrovně se berou tak, že se máme, definuje se úroveň a všechno, co je vlastně nad tím, spadá taky do toho. To znamená, Notice je tady a všechny ty úrovně nad tím taky do toho spadají. Pokud jsme definovali debug, tak bere debug a vlastně to všechny ty úrovně. A vlastně tady ta akce, to znamená, chceme to zapsat do nějakého souboru. Tady ještě pro úplnost ukázka, vlastně definujeme všechny služby, kromě toho mailu. To znamená, můžeme tady takhle pomocí toho řetězit a vytvářet nějaký exkludy a hrát si s tím. Tak, jinak vlastně tady jsou ty akce ještě pro úplnost, ty nás budou potom zajímat dál. Tak samozřejmě můžeme do klasického souboru to poslat. Tady bez volání synchronizace. Přes routeru někam to narvat bez problémů. Tady to můžeme dát i uživatelé na ten terminál, jak jsem říkal, že to bylo dřív. To už není moc dobrý, že někomu to spadne na terminál. V tom budu skákat ty zprávy, že třeba z IP tables, tak je velice příjemná záležitost. Na terminál všech uživatelů, to je, co je důležité, to budeme používat právě, tak zasílání na ten vzdálený stroj. Znamená, jenom tady definujeme IP adresu nebo domainové jméno. Defaultně je to přes to UDP, což samozřejmě se nám hodit nebude. Tam se dostaneme ještě dál, takže je lepší to posílat přes TCP. Oba ty porty, nebo UDP i TCP se přenáší na port 514. Tak samozřejmě, když budete dělat nějakou změnu v té konfiguraci, tak správný admin si to musí nějakým způsobem uvěřit. A měl bys to uvěřit, než to report na šefu, že to hotový. Tak na to je tam uživatelský příkaz logger. Tady teda nějaká ukázka, jo, samozřejmě ještě. Tady je načtení té konfigurace. To se dělá typicky s tím příkazem zasláním signálu hub, čím vlastně si ten daemon načte konfiguraci. Takže konfigurace se defaultně načítá jenom při startu. Co je dobrý, tak vedlejší efekt tady to příkazu je, že se vlastně uzavřou a otevřou všechny ty logy znova. Takže to můžete použít pro zálohování, pro smazání nějakých těch starých, případně už budete mít nějaký obrovský file a nemáte nastavenou rotaci a chcete to promazat, tak tady tím příkazem to můžete zvládnout. RC-slog.
Ten se tady dopisoval v taxiku, takže nevím, jsem tam bez internetu. Takže co si pamatuju, tak nepodporoval TCP, možná už novější verze podporujou, ale myslím si, že, jako, že už asi to podpora bude, až tak se někdo mrkněte na internet. Tady jsem spíš jenom chtěl narazit na to UDPčko, že prostě ta spolehlivost tady v tom případě je docela důležitá. Není to kritická úplně, ale je dobrý, když budeme mít nějakým způsobem zaručeno, že prostě ty záznamy fakt nám dojdou na ten centrální server a nebudu se ztrácet. Potom ta diagnostika by neměla smysl, že už na tom polovička záznamu nějaký zatížený síti bude chybět, tak to nemá smysl si to tam držet a nějakým způsobem tam pracovat. Tady ještě výhoda proti syslogu, že se tam dá pomocí filtru nastavit lepší granularita, lepší prostě rozhození do těch šuplíků, což se taky může hodit. A pokud vím, tak rsyslog je na Fedoře, na Debian určitě, na Ubuntu taky, jako defaultní logovací démon. Tady ještě teda změny NG, syslog NG. Ten existuje ve třech verzích, většinou ho asi používáme v té open source variantě. Existují teda ještě ty dvě komerční, ten Premium a Storebox. Osobně jsem teda ty komerční někde používal, ale jsem monádu všechno open source. Vím teda, že tady jsou nějaké ty featurey, za které si připlatíte. Ta podpora SSL, ta se může hodit a ukládání logů do tabáze. Ale to se dá pořešit tím způsobem, který si ukážeme dál. Vrátit toto centrální logování, tam to taky budeme ukládat do tabáze. Tak tady ještě rotace logů. Ty logy mají tendenci hodně bobtnat. Jo, se tam furt spouhou další záznamy. Buď ty záznamy promažete, jak jsme tam říkali, tím, že to otočíme, nebo si ideálně nastavíme nějakou tu rotaci. Řekneme, že třeba, že každý den se probere nějaká rotace, ty logy se zazipují, někam se to odlifruje, čus. A máme vystaráno, že přece jenom nějaký log, který bude mít půl teránu, něco takového, si tam budete špatně jako něco s ním dělat. Tak, takže jak jsem říkal, tam si můžete definovat data retention, komprese a další volby. Tak, pokud máme ty logy, tak samozřejmě tam můžeme provádět nějakou analýzu. Ty prvotní nástroje, co většina asi z vás nějakým způsobem, pokud spravujete nějakou síť, asi používá nějaký reporting přes buď jednodušší logcheck, kde si vlastně definujete nějaký seznam, takzvaný ignore seznam, říkáte, že prostě tady ty informace nechcete nikdy zasílat. Vždycky zasílá e-mail, je to jednou za hodinou defaultně přes ten cron. Definujete si třeba Apache, start Apache, to je pro vás naprosto nezajímavý, nechcete to číst každou tu hodinu, to znamená, definujete si nějaký ten seznam, prostě řeknete, tohle fakt nechci a zbytek už mi pošli a pošle to defaultně každou hodinu. Jsou to nějaký defaultní tři sady pravidel. Ten defaultní je server, že jo? Jo, server. Server je implicitní. A jo, instalace a celkově to nastavení je out of box, de facto si tam jenom změníte, kam chcete ty maily posílat a to je všechno. Na Debian. Na Debian. Jo, jako já nereším Gentoo a tak. Jo. A jenom Debian distribuce. Zároveň jsou tam různý věci na Gentoo a tak. Tam je všechno jako těžší. Jako. Tak, pak to je další nástroj, Logwatch. Který je trochu z mého pohledu lepší a více používá. U nás na Masarykově koleji ho taky používáme. Už tam běží pár let. Cože? Nikdo to nečte. No to je pravda. Jako, ale když ty, jako, tak ty e-maily chodí často, tak jako ty lidi mají tendenci to ignorovat taky. Jo, že to musí chodit. Ale se víš, že funguje tam i slajdu, že jo? Jo. Ten posílá hlavně sumarizace, což je obrovská výhoda, že vás, když tam bude nějaká jedna chyba milionkrát, tak vám to nepošle seznam
kde prostě na každém řádku bude ta samá chyba, ale pošle sumarizaci, znamená, bude tam jedna zpráva a za tím bude napsaný, že to je prostě milionkrát. Jo, takže doporučuji ten logovač. Jako ten logček se jako špatně čte. No. A defaultně je to nastavený v Chrome na 24 hodin. Když jsem to tehdy konfiguroval, tak jsem si všiml, že drobná zakařnost je, že když to vlastně nainstalujete, tak ETC Logwatch obsahuje jenom prázdné adresáře. Jako trochu zarazilo, nebyl na to zvyklý. Takže v Debianu jsou ty konfiguráky na té adrese, jak ten default.conf je zase adresář, jo? To vypadá jako, že to je nějaký konfigurák. Ale teprve pod tím jsou ty dané konfiguráky. A opět, tady běnu, je to Autobox. Tak, pokud teda chcete, máte ty logy někde a chcete v tom něco vyhledat, nějakou informaci, tak typicky, že jo, všichni používáme nějaký tail, na to hodíme, případně multi-tail, taková výborná věc, de facto je tam víc tailů, s tím, že se prostě ten dá tomu multi-tailu argument, jeden log, druhý log, případně další logy, a on si to do screenu rozdělí s tím, že na každý ten log pustí tail, nic víc to nedělá, ale je to docela příjemný s tím potom pracovat. Ano, to je ten normální tail? Nevím. Je to možný, je tam to bude nějaká opšna. Když existuje tail f, to je jako přímo název, příklad ten to umí, že dáš tři logy a on ti to umí, s tím otevře tři. Já myslím, že to umí s tím normálním. Já to používám multi-tail, no, tak jako. A každý používá něco jiného, no. Nevím, to je ta možnost. Případně tam něco grepovat lesem nebo z lesem, když to máme komprimovaný. Co je problém vlastně tady toho přístupu je, že když prostě ty logy fakt budou velký a bude jich hodně, tak jako něco tam vyhledávat v rozumném čase, myšleno v rámci sekund, minut, je docela problém. Že můžeme to použít Perl, což je jako lepší varianta, ale když jako ty logy fakt budete mít hodně, tak furt to nestačí. Takže se té databázy nevyhnete. Tady s tím teda jsem chtěl narazit, že tím vzniká závislost na dalším kusu softwaru. Znamená, že ta databáze musí běžet. Což taky musí logovat, že? Taky, no. Je to taky zacyklený. Taky je kurzivní. Ano. Typický problémy, no. Tak se dostáváme k tomu centrálnímu logování. Tak jaký to má asi výhody, že jo? Když vlastně ty logy budeme nějakým způsobem agregovat nebo sbírat z těch více zdrojů, tak mezi ty výhody může být, že na ty můžeme dělat nějakou statistiku a můžeme teda z toho mít nějaký pěkný výstupy. Můžeme tam dělat nějaký korelace, což se taky může hodit. Pokládat dotazy nad celou sítí, znamená, nemusíme se přes nějaký distribuovaný SSHčko zkoušet dostat na X počítačů a tam prostě zkusit něco grepnout. Takže ty dotazy jsou na celou sítí, případně na tu množinou, kterou si definujeme. A samozřejmě se nabízí nějaký reporting, když už ty data máme nějakým způsobem pohromadě, tak proč to nevyužít na nějaké reportování. Tak, tady je úplně ta nejnužší varianta, to možná někdo z vás bude používat, si myslím. Používá to někdo? Klasický, jo? Takže to je první, co asi člověka napadne, jak to nastavit, nějakým způsobem to funguje. To znamená, tady máme na tom příkladu konkrétně na straně serveru syslog ng nastavený. Jak vidíte, prostě to nastavení je fakt velice jednoduchý. Samozřejmě to je to základní. Klientská strana pro syslog ng a pro rs syslog je naprosto triviální. Tam si definujete. Definujete jenom to destination tady, že jo. A s tím, že tam chce liferovat všechny ty logy. Protože můžete si samozřejmě vybrat nějaký konkrétní soubory, který tam chcete zálohovat, ale doporučuji zálohovat úplně všechno, pokud máte, to se tolik jako místa nezabere, ale když budete mít stovky serverů,
no 50 serverů už, tak některý ty demoni jako produkují to fakt hodně a už jako za týden zjistíte, že lokální disky jsou plný a už tomu budete připojovat nějaký diskový pole, třeba můj případ, takže buď si teda vybrat nějakou podnožinu těch logů, kterou chcete sledovat, ale pokud máte to místo, tak doporučuji všechny ty logy tam narovat. Jo, nikdy nevíte, co budete v budoucnu potřebovat. Protože můžete na něco zapomenout. Tak. Tady nějaká ta varianta, co jsem potom začal řešit já. Vytvořil jsem si tady nějaký testovací prostředí, že to nebudu dělat na ostrých serverech, když jako logama, co se tam může stát, ale člověk neví. Tak jsem si vytvořil tři virtuály, ty vám potom případně můžu poskytnout. Tak jak tady je napsaná teda ta architektura, kterou si rozbereme za chvilku. Inspiroval jsem se, v Itálii jsem byl na jiné konferenci a pak ještě v Americe. A velký sajty to fakt řešili takhle, s tím, že občas tu komponentu Redis vynechali, ale třeba CERN a takové ty velký sajty to fakt ten Redis používají. A tomu postupně. Ten, smrknu si tomu mazuzeně ty slajdy. To je už nějaká chybka, to musím pustit ručně, ale OK. Shipper, to je de facto ten syslog nebo rsyslog na té klientské straně, který zasílá ty události tomu logstashi, případně tomu Redisu, který bude předtím. Logstash vlastně si potom vytahává, vlastně na té přednášce minulý týden, na tom Redisu, jestli to potřeba nějak... Bude ke stažení, když tak. Jo. Teda se není potřeba nějak moc rozebírat, že jo, prostě. Tak. Tady jsem připadil, vlastně ten Redis funguje jenom jako buffer. To znamená, pokud budete mít hodně těch shipperů, hodně těch klientů, tak všichni to budou rvát do toho Redisu a Logstash si postupně bude tahat ty záznamy z toho Redisu, bude indexovat a bude ukládat do databáze. Ten Elasticsearch, ten tam slouží hlavně na to vyhledávání, si ukážeme ještě dál. A Kibana, to je jenom grafický frontend. A budu tam muset ale pustit tady. Divný je, teďka nefunkuje. Jsem tam možná udělal nějakou chybu ve zdrojáku, když jsem v tom taxiku. Tak se pustíme ručně. Tak, to je takový divný obrázek. Tak tohle. Tak tady mám teda tři shippery, ten broker je v našem případě ten Redis server. Indexer, to je ten Logstash, i ten storage. A s tím vlastně je spojený ještě teda ten Elasticsearch a web interface je potom ta Kibana. Takže takhle postupně to jde. Až si to tam ukážeme. Tak, to jsme říkali. Buď teda použijete ten syslog nebo rsyslog, a nebo ještě variantu, že ten Logstash umí běžet v režimu server i klientské strany, takže pokud chcete, tak můžete takhle použít. Nevýhoda tady je, že je to závislý na Java, což se mě osobně teda nelíbí. já jsem na Java odkojený, jo, ale já ji prostě nemusím. Ale ten Logstash použijete v případě, kdy syslog nemůžete. To znamená, že máte třeba nějaký demony, který ten syslog, nebo ten socket syslogí nepoužívají, nesypou to přes něj, to znamená, mají to nějak jinak ušetřený, sypou to někam do nějakého adresáře, jsou nějaký podivný softwary a u nás jich taky máme docela dost. Takže můžete použít ten Logstash, s tím vlastně, že definujete jenom ty cesty k těm adresářům a on si to bude automaticky tahat a bude to sypat potom na tu stranu toho serveru. Takže i ten Logstash má svý opodstatnění na straně klienta. Nevím teda, jestli existuje ještě něco jiného, vás napadá, jak to tam lifrovat. Jako můžete tady ty non syslog věci SCPčke nebo nějakým rsynkem to tam taky, že ho nějak baslit. Jako varianty asi milion, jo. Tak. Tady je teda ten popsaný ten Logstash, je teda de facto libgrok, jestli někdo znáte,
což je knihovna pro zpracování textu. Jak jsem říkal, zajišťuje to tu indexaci a potom ukládání těch záznamů. Si v podstatě se dá představit jako trubka na zpracování událostí, že? Typicky, jak to máte v Linuxu. Znamená, to máte tam nějaký vstup, nějak to filtrujete a někam to ukládáte. Tak, tady to je Elasticsearch. Často se to mluví jako databáze, ale databáze to není. Je to full textový engine. Je to založený na knihovně Lucene. Je to pod svobodnou licencí Apache. Takže žádný problém. Vyhledávání je tam hodně rychlý. Píšu na webu a jsem si teda zkoušel na svých datech, že je to hodně rychlý. Takže to super. Ten systém je distribuovaný, takže můžete vytvořit i nějaký klaster nad tím. Vysoká dostupnost je ten bod výše. Drží se tady i vlastní strukturu. A struktura se vlastně vytváří on demand, jak to nazvá. Vlastně vložíte tam data, to schéma se tam potom vytvoří. Jinak komunikace probíhá přes klasický HTTP a JSON formáty. Jinak jsem potom hledával, kdo to používá, tak jako používal to docela dost velkých firm. Wikimedia, StumbleUpon, Mozilla, Foursquare, i GitHub a plno dalších. Tak co je důležitý, jako na to se dá pozor, že když to máte, jako, když se s tím komunikuje přes HTTP, tak aby to nebylo dostupný celému světu, takže nějakou autentizaci a nějaké šifrování tam určitě jako zajistit. A přece jenom ty logy jsou dost citlivá záležitost, někdo si může říct, jako, že ne, ale jako máte tam IP adresy, máte tam prostě, že tam běží takový jako softwaru na tom portu, teď se mu tam něco nepovedlo, jo, teď selhal tady v tom případě a plno lidí by takovéhle věci mohlo zajímat. Že? Takže určitě to nějaký způsob zabezpečit. No, tak už jsem to asi nějak rozbilo. Výborně. Jsou ty obrázky. Tak. A tady teda ukážu, jak vypadá ten front-end. Je to trochu vidět? Jo. Samozřejmě ten front-end si to můžete nasadit libovolnej, ale většinou se vývojáři nebo ty lidi, co to nasazovali, uchýlili k té kibaně, která funguje s tím výborně. Tady teda vidíte nějaký vyhledávací field, s tím tam je už přednastavená hvězdička. Tady jenom za to zadáte nějaký keyword a už můžete vyhledávat. Máte tady možnost dole filtrovat ty různé pole, které je dobré právě, aby ty demoni dodržovali nějakou strukturu a nesypali to tam všelijak. Samozřejmě je možné to ještě nějak dělat nějaký preprocessing, než se to uloží do té databáze, aby ten stav těch logů, těch záznamů byl nějaký konzistentní. A jinak tady teda vidíte ještě z toho testovacího serveru, tam byly nasměrované tři mašiny. Takže vidíte vlastně, jak tam probíhaly, přicházely ty logy, ty záznamy. Tady vidíme nějakých zhruba 10 000. Už to správně, 10 000. To je vydaný okamžik. Je tady teda možný používat libovolné dotazy, třeba ptát se, říct prostě, že chci dotaz mezi tady těma pěti serverama a chci se zeptat na konkrétní typ, na daný čas. Je možný tam specifikovat cokoliv, co vás napadne. Tady nahoře je samozřejmě možnost definovat časový interval. Vyhledávání, já nevím, za poslední 2 hodiny nebo tak. A ten druhý. Vyhledávat nebudu. Já už vím, kde ta chyba. Stane na parametry, s čím mi to tam píše. Tak jedeme. Teď to přejedu. A jeden. Great, to jsme viděli. Já mám druhý. Jsem si to dovolil trochu tam jako vyselektovat a hodit na to Gaussian Blur, aby tam nebyly ty IP adresy a nějaké věci. Tak jsem si de facto jen definoval, že chci psát ty tři pole, znamená chci zobrazit hosty,
To tam není moc vidět. No, dobrý. Tam hosti jsou tady vedle. Hosty, tu konkrétní zprávu a cestu vlastně odkud, kam to bylo ukládané, do kterého failu. Vy samozřejmě můžete napsat si nějaký vlastní filtr, definovat si, co vás fakt napadne. Já mám, ještě nejsme na konci. Já, už se blížíme. Já vám teda můžu potom poslat ty virtuály, můžete si to potom nasadit ve virtual boxu. Případně mám kuchařku, jak to nasadit step by step, to je to, můžete mít potom nasazený, já nevím, během půl hodiny. A hrát si s tím teda už ve vašem prostředí. Cílem té přednášky hlavně bylo jenom vám ukázat, že ta možnost je. A to si potom asi každý vyzkouší sám, jestli se mu to vyplatí nasadit, ať už na koleji nebo ve firmě, případně někde jinde. Takže nějaký info nakonec. Logi se určitě vyplatí centralizovat, samozřejmě ty důvody, co jsem tam uvedl, to je jedna věc, pak jsem uvedl ještě v abstraktu, že pokud se tam teda nějaký hackřík dostane na ten server, tak pravděpodobně po sobě bude chtít uklidit, že jo? Typicky, takže promaže historii, promaže logi a vy nezjistíte nic. To znamená, pokud budete mít nastavený nějaký centrální logging, tak jakmile on se tam dostane, tak už automaticky asynchronně všechny ty zprávy budou zasílat na to vaše úložiště a budete mít po ruce potom. Takže můžete potom zjistit, jak se tam dostal, co tam dělal a tak. Jinak to se vlastně používá i u honeypotů. To znamená, že máte nějaký honeypot, honeynet, v tom máte ty honeypoty, takže ten uživatel se připojí na ten daný server. Většinou ten file systém je tam virtuální a ty logy se automaticky lifrují někam na centrální úložiště, kde potom ten daný správce si vyhledá a zjistí, co ten uživatel tam vlastně dělal. Ty záznamy, pokud máte úložiště nějaký rozumné velikosti, tak se to klidně držte v rámci měsíců, klidně let. A určitě šifrujte ten přenos, co jsme říkali, ty logy není dobrý mít, nebo nabízet je každému uživateli na síti, aby si zjišťoval, že prostě nějaká jeho akce tam vyvolala pát něčeho. Jo, takže jako neplatí se to. Tady jsou ještě alternativy. Tohle vím, že používá Metacentrum. K tomu Elasticsearchu, ty tam mají asi nějakých 500 nebo 700 serverů, takže na to už nasadili Mongo databázy. Krmí se to úplně stejně jako ten Elasticsearch, takže tam asi není moc velká změna. S čím se teďka budu osobně hrát, je ten MongoMine na nějakou analýzu a nějaký ten reporting. Tak, když jste měl nějaké otázky, tak jsem dostupný.